Tak přátelé, tak jsem zpět. Slider spáruje, tady jeden problém, ale... mám to zamčené, tu postavu. A otevře se poté, co udělám standardní run. A tak to aspoň připravím na to, na zítra třeba. Jsem dělat ten run. Tak jsem že podělal na karty. Jsou fialové, což je super. A je to teda beta, jak vidíte, zcela správně. Ještě z toho doladěvat, takže se neradujte. Plně. A když to chcete zkusit, tak se přihlašte do bety prostě ve hře. Tak si zkusíme třeba defekta. Vidíme. Každý miluje fialovou, to je dobře. A růžovou taky každý miluje. Zkusím liťáka za jeden bod, ale nemusí to vyjít, protože tam jsou otazníky. Takže já udělám takovou rychlovečku. Dáme si run za 20 minut. Polštářek! Wow, ale to také to předtím nebylo. Mě přijde nějaké nové eventíčky asi. Ne asi, ale určitě. To je mimochodem achievement. Dohrajte hru za 20 minut. Žádný souboj, žádný souboj, žádný souboj. Děkuju. Není o čem hovořit. Není o čem hovořit. To bitneme, hele. Tak eliťáček pěkně. Pokaždé, když hraju 3K atak, dostanu 4 blok, což je na prd tady u té postavy, no ale budíš. No ale nějaké to rozřízání karet, dobře. Ušimi Sakovi se nelíbila fialová a teď jí miluje, on jí dostala, zbožňuje. Já taky v podstatě. Vy co hru neznáte, tak nevím, co s vámi mám dělat, ale vy si to moc neužijete. Teďka jdu bomby, jedu bomby. Haleďte, nový potion, hlásím nový potion. Toto kolo, když to použijete tohle kolo, další kolo, hrajete kartu dvakrát. Počkej, já se to ještě pročinou. Ne, v tomto kole. Další zahraná karta se zahraje dvakrát. No. Jo, červený hrbatý je tady. Tak si ho vyzkoušíme hned, co? Nazdar, Food Inspektore a sakra. No, ta postava se hezky hraje s power kartami, i když minule jsem jí dohrál bez power karet, to bylo boží. Ale nesmíte přijít na toho bose, který vás tam potom richtuje neskutečným způsobem. Takový ten boss má rád vaše power karty a přidá si plus jedna sílu za každou kartu. Jo, to je skvělé, myslím, že kdo nezná tu hru, píše už Sako, tak se pak může podívat nějaké to video. No, oni ty moje videa občas nejsou tak popisná, jak bych chtěl. V
tu kartu jsem měl dvakrát a na konci hry měla kolem 25 bloků. A to si jí vezu, protože jsme teprve v osmičce. Ale musíte ji použít v každém tom souboji. A tady dostanu dexterity za každé tři ataky, tyjo, samý ataky, to je šílený. A tohle je špatně, ale tohle je špatně. Já to možná nepřežiju, no, uvidíme. A jo, to by se mohli přežít teďka už. Už jen dva slizy a dva bobky s očima. Jo, jo, jo. Sakra, to nestáši. Výborně, výborně, máme to za 8, tak už to dobré. To není zrovna ideální postava na to koukat se na ní poprvé v životě, protože je taková, neříkám, že je úplně složitá. Teď jsem to pokadil. Pokadil 20 bloků. Takže tady jsou tyhle ty orby a můžete to evokovat různě, jako já evokuju sám sebe, že jo. A dopadl to docela dobře. Ale v další fokus, výborně. Právě, že já teda tady zemřu, ale tak tady to nejdu pryč. Tady to je nebezpečný s 30 bodama zdraví. Nazdar Casey, ty jsi teďka propásl Might & Magic 7, bojoval jsi v katakombách neskutečných rozměrů. Nevadí, bude záznam, tak se podíváš zase třeba na Twitchi nebo na YouTube. Jsme v podzemí Trogolitů. A teď zase nemyslím to tak dobře. To nevypadá dobře. Třeba umřu, ale ono to asi pro mě nemusíte dojít celý, ne? Nebo musíte dojít celý ten rán. Minule mě to otevřelo. Otevřelo, myslím, i tohle to musím použít rozhodně. Ale já asi umřu, člověče. A to nám jsou 3 body. Ty 2 souboje. No tohle to teda vyšlo tak debilně, že... Musadní být, a počkej, ono je to zabije. Tohle to, dobrý. Musí stát nějaká upozornění, že tam Twitch vysílá, no. To Green Hell to... Jak je to, je to dobré, když to hraješ na delší dobu? Jsem to rozjel moc divoce, tuhle hru. No to, ten si pořád zvyšuje poškození. 12 let, jo. Já nemám čím, to je přesně tohle ten okamžik. Nemůžete absolutně nic dělat. Jo. Tak jsem asi mrkev. Teď najednou přijdeš, viď.
S dvouhodinovým spožděním, jo. Hej, vlado. Hoši. Nazdar Top Gear, čau, čau. Zdravím všechny. Spider Spire. Dneska nepůjdu asi spát vůbec. Ne, já musím. To nemůžu dovolit nespat. Nevyužil. A jsem mrtvej, no. To dáme ještě. Stačí, když nám jednou nevyjde ruka a je po srandě. To riskovat nebudu. No, no, zvyš si to, no. Na kolik? Za 13, no, no. Já normálně, to už je na jistý řeči tak zblblej, že to, já to dopočítám v hlavě pořád. A tak jako spletu se, že jo, ale to je prostě hrozný. Já 8, 3, 3, 2, 6, 6, 2, to mi přidá, tam je to Unai a tak dále. Já mám málo těch lightingů, ale no. Tak jsem došel až bossem, a ten mě zabije. 41, ještě žádám ploštářek, wow. Ale i tak je to málo. Tak pojď kapacitátore. Tohle mi zmizelo, takže takhle. Kolik dá útok? 4x6. Trapák. Ta hudba z Cobry 11, proč mi to děláte? Já to úplně slyším. Neříkejte mi, že to není pravda. Nejhorší, teď tam to háže za dva body, jo, tady ten burn. Ale jakmile projde druhou fází, to znamená tak nám to bude házet čtyřky. A to nikdo nechce teda. Teď jsem mu nedal žádný útok, to je špatný. Tady má ten fokus, lokon. 6 bodů. Tak pěkný, teď dostanu. Teď dostanu za 8 bodů. Za jeden? Jo, já jsem... Unai, anebo Ornamentfa. Já nevím, mě to prostě přišlo, jak jsem to poprvé slyšel, tu hudbu, tak říkal Hergot, tohle to je Cobra 11. Je možný, aby to bylo něco jiného. To jsem si mohl vytáhnout. Ale ještě dvě kola, ten lokon, to je dobrý. Zatím jsem tam nestihl vylepšit jedinou kartu. Sedm, jednou za 7 zachráníme, tohle to dobrý. Zaevokujem, jen tak lehce. A točíme karty, točíme karty. Pojďte, pojďte, otoč se, tady potřebuji tebe. Ale máme tady tuhle kartu. Máme tady toto. Máme tady tuhle kartu. By mohlo být. Jestli to přežiju, tak teda...
že bych si dal si míra. Ale to je neskutečný. Když se vezmu, že jsem si tenkrát říkal, že prvního bossa nemůžu v životě zabít, že to prostě nejde. Tak tu betu postavu trošku je zavádějící, ten název, já se omlouvám těm, kteří třeba přišli později. Ale musíme něco odehrát, no. To je za 8, 14, no něco dostanem teď. Nedostanem. A je to dobrý, ale ty nemám moc silnou postavu, nemám. Teď se pochopitelně ukáže, že? No asi, tady je taky pěkná karta. Jej! No to je pěkná karta, ale drahá. Ale já nevím prostě, co mi přijde za reliku, že jo? Já můžu být úplně bez energie. No to je lepší, jo. Ale máme tady novou reliku zase. Zdvojnásobuje efektivitu poušnu. Wow. No to je strašně drsný. Jsem to hrál minule na té 4 obtížnosti a to byl masakr. Asi nemyslím, že tohle, ale jako, hlejte, 10 strange. Máme tam drahý karty hodně. Nemáme úplně drahý karty. Jen tak pro zajímavost, ať ho tam máme. Druhý akt. 16 minut, 16 sekund. Za 4 minuty bych chtěl skončit hru. Aha. No jo, ty. Já se ani nebudu koukat, kam to povede, aspoň bude nějaká pínačka. Tak tady ty nesnáším, kluky. Ty mě tady zrychtujou, že jsem to v životě nezažil. Já to vsadím na to, že se mi to rychle otáčí, takže v dalším kole mě berou peníze, no, to mě docela štěm, že jdu zrovna k obchodu. Ale tohle to je jasný. Teď dostanu nakládačku prostě, to se nedá nic dělat. Mám to za 20, no. Za 18. Tady se ukáže, jak ten balíček je silný. Dá se říct, že když toho prvního bose hladce porazíte, tak máte dobrý balíček do příštího patra. To samé platí potom. Nemají nějaké větší útoky? To mi tak trošičku zdá. A teď nemám žádnou nulovou tu, proč jsem to udělal? A teďka to má zásadní chyba. Dostanu za 12, nebo za kolik? Ne, za 22 dokonce. Hele, já jsem mrtvej muž. No, tady to, třeba to přežijem tady, no. Já spíš začnu od tohohle. On to není dobrý hrát to rychle, no. Člověk hold. My jsme dokonalí, ale... Je, to je obrana. Tak. No, ale ta ztráta těch životů je teda masivní. 12 potion, výborný. Poison. Už dvakrát se mi stalo. Jo, Jurikova povýšení, výborně. Dvakrát se mi stalo, že jsem byl bez života, měl jsem jeden, dva body života. A šel jsem k obchodu a modlil jsem se, no modlil, ne, to jsem se nemodlil, to neznám. A říkal jsem si, ať je tam prosím takový ten oplatek, že jsem byl 20. No tak výborně. A on tam byl, to byl neskutečný úplně, tohle nepotřebuju. Tohle.
Tebe chci zabít brzo. To možná mohl nechat, až bude situace opravdu kritická, ale ona je kritická už teď. Takže ona teďka povolá to svoje kouzlo, Cafr, a to mi ne zamezí hrát obrané karty, ale přinese mi to nepříjemné kartičky DayZ. To musím použít to než. To mi neotočí, jo. Tak co? Tak je mrtvá, ne? Už jí zapte někdo. Zaptej někdo. Ale to je karta, která vám dá tolik bloků, kolik máte tady v tom discard pile, ale máme málo karet docela. Kapacitátor je boží, ale když nebudu mít toto, tak je mi k ničemu. Není tam. Kdybych se vyléčil. Ale tohle to není špatný. Tohle to je drahý strašně, to je drahý. Jako to znamená v jednom kole si nedat ani obranu, ani útok. Ten útok mi nevadí, ale ta obrana prostě tady je potřeba pořád. Dáme si tuhle tu bezbarvou kartu, mi to hodí, což jsou zajímavé karty, některý. Některý ne. To jsme si mohli dát. Ajaj, pan Očko je tady. Tak rychle, než se rozmyslí. Tam má jenom jednu kartu na začátku kombatu, a ne turn. To jsem zase utratil za krovinu. Tohle musím použít. Tohle použiju. Tohle použiju. To mi, kolik jste tak, ježišmarja, kolik jste mohli někdo z vás zhlédnout času nebo strávit času u YouTube? Já vám kradu životy, já jenom půjdu do pekla za tohle. Nádhera, to je nádhera. Dostanu za 11, no ale stovky hodin, ježišmarja, jednou si pro ně přijde čert. 12. Když mám ten polštářek. To je pravda, no, lepší je, co v televizi. No, oh, 6 trnů, výborně. A teď mi držte palce, aby to nebyl nějaký souboj. A jo, to jde. 54, s tím se dá chvilku přežít, ale no, viděli jsme už párkrát, že jako dalo, nedalo. Já se asi vyhnu tady eliťákům. Jestli teda otazíček neudělá něco jiného. Ale nechci, dej mi stovku. Minule jsem měl, kolik já měl peněz, snad 500, přes 500. Možná ještě víc, no šílený. Tohle bych tam potřeboval, víte, to je přesně ono, jo. Mám tady 20 útok proti mě. A jim dám tohle. A tohle bych si rád zahrál, ale nemůžu prostě. Nemůžu.
Má strašnou sajdu. A jo, no tak doufám, že snad vás to baví, no. Já vím, to byste tady nebyli. Dobrý, dobrý. Ale musím použít. To je náhodně a sakra. Je potřebu zabít tuhle tu potvoru, jinak tady budem teď si 16 přidá života. No jestli je. Jak chceš. Úplně ideální v tuhle chvíli. Ne úplně ideální, mohla přijít o všechny životy. Taky už někdy nevím, co povídat pořád. Mám za sebou už, řekněme, kolik? Tak tisíc, přes 1000 hodin mluvení. Už to jako... Ona si ještě dala blok, tyjo, je to normální tohleto? Mám tohle. Jo, už to má, hele, už to má 17 blok za jedna. Jo, v každém kole se to zvedne o dvě a myslím si, že když to upgradenete, tak ještě o víc. Cípni. Já jsem dělal chybu, vždycky dělám nějaké drobné chyby. Když hraju hru, tak vám puštěte to video na pozadí. A sakra. A tak, tak, taky tak dělám, no. Některých jiných divočáků. Že já moc nekoukám na to, na streamy. A na... Včera jsem se teda koukal u Frankensteina na tu hru. Ale koukal, no. Na pozadí, no. Jak to říkáte, jak píšete. O, počkat. Tak teďka nějaký útok na první místo. No útok, co tady mám za útok? Já tady moc útoku nemám. Podle. Když zabiju tohohle toho chcípáčka, že mi to podaří. Dáme si artefakt a jeden. To je skvělý. Mám strašně málo tady těch lightningů. Musím s tím něco dělat, protože... Sice budu, to je krásný, že budu mít... Je tady ta úžasná relika, která vám přidá v každém druhém kole tady ten další orb, což teda... Jsem měl takový chorbu, že jsem nevěděl, co s tím. 13 blok. Neberu mu tenhle ten armor. Plátový. Konečně. To hýbe, jeden bod dolů. Zatím je to dobrý docela. Je to dynamický, je to rychlý, moc karet se tady netočí. Jsem to zakřikne. 14, 18, krása. Právě, že mu nelámeme ten armor, no, ale to přijde, no. Když tady v té hře se nejplatí čekat.
Ale nevím, jestli jsem dala tohleto. Asi jo. Dobrý, zatím to jde pěkně. Jeden další z achievementů je získejte Focus 20. Což Focus je toto. Ten počet těch útoků, no? Nebo ten bodů útoků, ale... Počkejte, kde to je? A podívám schválně. Už chybí pár achievementů, no pár. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 18 ještě, aha. Jo, 25 a více fokusů během souboje. Tož se dá nahonit jednou special kartou, kterou nemám. Jasná volba. Ale je to hotovo. Jak to myslíš, Kevare? Na tu rychlou hru nedáš? Tu rychlou hru nedáš, když nezapneš menu rychlou hru? Jo, se to týká. Teď se nevím, co jsem odkliknul, sakra. A počkej, jako v jakém smyslu rychlou hru? Jo, fast mod, a co to znamená vlastně rychlá hra v tomhle? Jako tam jsou ty animace, předpokládám. Rychleji, jo, jasně. No. O tam bez přímo víc věcí, protože to byl taky další update. Je tam i tady to screen shake. To přibylo taky nově. Celkově by to mělo vypadat lépe, no, tady těch her, co jsou animované takhle pěkně, tak se to těžko pozná, jestli jsou lepší nebo ne. A ten má tu nevýhodu, že když něj udeříte, tak on si tam hodí blok. Což zase u tohohle toho je úžasná výhoda. No a tady ty dostanu strašnou, nedostanu. Nedostanu sajdu. Tady je výhoda, že tyhle ty orby, nebo ty čele... jak se to říká? Ty kanály, channel, mu ne, to neaktivují, jo, tu obranu, což je naprosto boží. Já ho takhle můžu strašně krájet a ještě jednou a konec. Jo, jasně. Takové ty drobné animace, že odpadnou, no. A teď mám teda karty úplně na dvě věci, ale když udělám tohle a tohle, tak hold jednou přeživu 20, no. Tyjo, a to je hodně v tuhle chvíli. Tak když ale přijdou karty ve dvou kolech po sobě, tak jste mrtví, no. Mrtvý. Mrtvý. Ještě 4 body života. Tak to je fajn, no. Tak to s vámi vyzkoušíme, ukažte. Zapneme to teď.
Já jsem odešel ze hry. To nemusel se zrovna. Bez zpět. Proč mi se mi další karty, že bych to zahrál? Jo, 24 diváků, to mám radost, protože tohle tu hru budeme hrát teďka nějakou dobu. A... co jsem předtím vzal? Tohle ten bullshit, že jo? Tak aby vás to nemrzelo potom. Mrkev. Tak, a to by se mohli teoreticky přežít. Jestli tady nebo nějaká prasárnička, nebude. Skill, jo. Počkej. Taky pěkná karta. Tohle mám na startu každého kola. Zahraje top kartu ve vašem balíčku na lízání. Ve vašem lízacím balíčku, takže prostě máte v každém kole zahranou zadarmo kartu. Problém je v tom, pokud to, ty karty jsou exaut a máte je v nějaké kombinaci s něčím a chcete to sami řídit, tak to neuřídíte, takže pozor na to, jo. Pak tu hru nejste schopni kontrolovat. Já zase takových skill nemám, jako zajímavých, abych to použil. O to jsem nepoužil ani jednou. Potřeba power, aby mi skočil do ruky. To teda nechci. A já zkusím toto. Tady mám ještě tu, no to je jedno. To je tak hrozný debuff není. Mám něco povýšit, ale nejde to, potřebuju život. A tady ten divočák, když se naštve potom. Zesilovací blok. Zatím to je pěkně, zatím to je nádherně. Tak, hned máme toto. A jo, a ušetříte energii, jo? To tam jde především. To vychází docela slušně, no. Řekl a zemřel. A to mi tam leží už asi 100 hodin. Já teďka použiju. Teď ne, to by byla škoda. Pap, pap. Nelízat si karty na konci kola, když nemáte nuly.
desátý to dneska budu mít schlupen. Tak pojď, jdeme to dohrát. Kolik, jak dlouho to trvá? Hodinu 45 minut, ne to ne. A nepotřebujem. A na, 27x2, to je pěkný, co? Teď jsem ho naštval, 7 bodů mi sebrali, no. Je naštvevo. To nepoužiju. Tak je čas ještě se. Ne. Minule jsem hrál asi 8 her, když jsem porazil bosse poslední, takže ono... Tady není, žádná zývačka není. Dáme si toto. Nesmrtelnost. A to je, hele, to je ono, no. Asi to vezmu. Jej! No jo, ještě že nemám power karty. No mám jich tam pár, ale ne tolik. No, tady krásně projedem. Jo, tohle uděláme v pohodě snad. Jde si toto. Můžu si dát i toto. To bylo slabší. No ty karty mít tři ty jedničky, co se vám vylepšují po každé, tak to je prostě nádhera. A tím to ne, těch 7 bodů se dá zvládnout psychicky. Ah, pozdě. Pozdě, pozdě. 3, 7x3. A jo. Jo, počkej, já mluvíval o souboju. Tady jsme hodně penízků. O. Miluju. No to jsem minule, já jsem měl tohle ty X karty a ne, tohle mi prostě nepřijde tenhle ten Chemical X. Jo, to zvyšuje plus 2 a když je povýšíte, tak to plus 1 plus 2, to je 3. Takže to je, dejme tomu, máte 3 energie, takže to je 6x to zahraje tu kartu. Já ji prostě neměl. Jo, to jsou teda lahůdky. To bude 40 všem nepřátelům, že jo? A tohle to bude 8 play. Ne, 20, aha jo, 20. 12, o to tam už je zaznamenaný. Tohle to je na prd. Kolik mám power karet? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. A ta hra má neskutečnou variabilitu. To vám říkám rovnou teď a tady. A za to dám ruku do ohně.
Já mám tady ještě jednu. To už asi ne, neupgradenu ještě jednou. Dobrý karty mi odešly. Já mi se zdá, že... se zdá, že jsem se nehrál hru, která byla stejná jako ta předchozí. Takhle. 16, 26, 22. Třeba bych tu za dvě body tu na všechny nepřátelé útok. Fokus do toho by to chtělo. Je to přeměnilo na skraj. To je výraz magiku, ne? Tohle to by bylo dobrý v okamžiku, kdyby vám tam nepřítel. Posolit, jo, to bych chtěl, no. Posolit ty slizáky. Kdy budete mít plnou ruku nehratelných karet, protože vám ji tam nepřátelé budou sázet a vy si je prostě smažete. Potkáme někoho takovýho. Ježiš, to bylo s chlupem. Minule jsem měl 120 bodů života u Silenta. Nazbíral neskutečný množství životu. A tak ahoj. Je, tady ten je zlej, tohle ten je zlej. Za 29, ty body. Jo, asi nějaký karty budou muset upravit. Mi to nevychází. Třeba bych fokus. Třeba bych tebe. Boží. Hello, kterou zasal chaos. A nebo prostě má bílý sex zrovna a neví o tom. Co jeden chlastal. Shhh.
Aha! A to musím použít tohle. Šunka. Tohle mě tak jako láká, ale v tuhle chvíli si nemůžu představit, kde bych to použil. To si nechám na bose. Možná tohle se mi jednou hodí, ale nechci mít moc karet. 35 už je docela dost. Oh, meat on the bone. Ah, tohle ta bestie. Výborně. To jsi neudělal dobře, Vojtěchu. Ten kus masa z kostí, když tvůj život padne pod 50%, tak ti na konci souboje dá 12 bodů života. Je teda skvělý, že jo? Počkej, teď musím opatrně. Jo, vychází. Dobrý. Ah, to bylo za nula, sakra. Toho bossa bych nezvěděl, bych ho sežral. Kamkoliv dorazíš, tam se řeší jídlo, protože jsi tady s námi, to je naprosto jasné. Tak kolik nám dáš ty? 10x3. Mhm. Teď? 48, jo? Se zblázil se. Tam říkal, že se nám to hodí. A máme tu nezranitelnost, sakra, když jsem to nemusel hrát ani. A ho nechci dráždit vůbec, tě. Já mám jenom jeden ten orb, tě, ten neskutečný. Tak ho nezabiju nikdy. No, 48, 40, 30 tisíc. 10x3. Co teď? 22? To beru. No, mohlo to být lepší, jo. Jo, počkat, tam tak, tak toho takovýho. Ježiš, co se to tady děje? Dej to tam, dej to plný. Ale počkej, taky bude i ránu. 22. Okay, to je 18. 8 je 26. A ještě ti dám tohle. Nazdar, dva máňa. Jsem ho trošku utlouk, ale... Nebuďme drzí. Tak jsem to nepoužil, akorát jsem to vyhodil. Abyste věděli jenom. Tak ještě tohle X-ko, že jsem si nevzal Hergotu kouli. Tak co si vylepšíme?
Jo, defekt je dobrý na tuhle tu potvoru, anebo ten jed použít, no. U Silenta. Je, tohle je špatný. To nechci, tu kartu nechci ani vidět. Příjemná potvora. Teďka v dalším kole, teď zrovna. Mi tam nasadí poškození za 10. Tak, teď v každém kole dostanu 10 bodů poškození. Jsem rychle, co jsem řekl, udělal jsem tohleto, aha. Teď dostanu za 30, já jsem takový jeliman. Patrman. Na 22, no 30 ne, ale to je dost, jo. Škoda, že jsem si nechal dát, jsem chvátal. Když se teďka umřu před bosem, tak budu plakat. Najej, tyhle ty divočáci. No, tohle jsem dostal předtím, ten artefakt. Byl by to úplně jiný kafe. Jo, jo, dvakrát účinný na tom artefaktu je dobrý, no. Hentai chapadlo. Tommy, ty máš ale představy. Ty máš ale lahodné představy. Zrovna největší útok, možný největší útok, tohle ta útočí málo kdy. Tohle má 10x20. Začínám být nervózní, protože... do tuhýho, ale už to bude dobrý, teď už to nám dáme. Ještě zvýšíme útok a tenhle blok, zvýšíme si oba, jeden frostí krachu, tě nazdar. Jo, tak bacha na tady ty hentai chapadla. Tak přátelé, teďka držte palce. Zaplujte pohodlně do svých pohovek.
A když mi půjde špatně karta, tak je to jasné, že jo. Přesně ono, no. To je... Ty vole, tak já tady proseru kvůli dvou kolům, který prostě nedám. Děkuju za obětí. Jo, jo, to víš, 9x4, no. 1000x50 mi dej třeba. Jsou nervy. Jsou nervy tohle. Se posvítal. Vstalo to hrozně, no. Asi snad vyfotím tohle. Už tam skočí vždycky něco jiného. Protože takhle velký prstenec jsem kolem sebe ještě neměl. Ah.
Tak. Takže jo. A je mrkev, přesně tak, a je mrkev. A teď teda zkusíme, já doufám, že mi to otevře tu postavu, no jestli ne, tak budu plakat jak malej kluk. A víte, že já umím plakat. $690 jenom. Jo, tady se mi karty. Oh, jdeme na něj. Kolik je? Já musím spát za hodinku, no nejdý. Tak máme tady novou postavu. Název Nelhal. Jo, dobrý. Jo, dobrý. Já se těším jako malé Jarda. Tak přátelé, máme tady novou postavu. Watcher. 65 života, 99 goldů. Čistá voda. Na startu každého souboje přidá miracle into your head. Jaký miracle, jaký zázrak do její ruky. Čistá bodů do dalšího otevření a 5 otevření je možných, to vám přidává karty. Jdem na to. Nazdár. A to se jim povedla, už ten zlet se jim poved. Je to tady, je to tady. Jo, nemoc života nemá. Ale tohle se mi líbí. Bosovi se, k Letákovi se nedostanu, sakra. Tak půjdem tady. Tak. Retain. Karty nejsou diskarduty na konci tvého kola. Získáme jednu energii a je to exhaust, takže to můžeme použít jenom jednou. Přidá 5 blok, mají to krásně nakreslené, ale je to trošičku jiný než předtím, no. Aby to to nezavázalo. Klasický blok, jo, se vlastně můžeme podívat tady. Je to nějaký kolm. Upon existing this stance. Co to je stance? Tady je vrat. In this stance you deal enter. Postoj, jo, v tomhletom postoj. A je, počkej, ona bude mít postoj, určitě ne. Oh, takže on nějaký postoj a bude mít třeba vyšší poškození nebo něco takového. Oh, tak tohle to je pěkný, ale. No jasně, no a to je taková forma, víceméně forma toho defekta, ale dobrý. Tak počkat, počkat, takže už jsme doma. Tohle řešit nebude. Díky Kougi, to jsi mi hodně pomohl, to já bych se v tom trošku teďka motal. A tady to už je beta teda, jo. To je betička. Retain, pokud není smazána tato karta, zůstane vám v ruce. Tak si jo, tak se sníží cena té karty. A stojí 4 teda, takže to je potřeba s tím pracovat. Mhm. Lízne kartu a sníží... A jo, pohráli si s tím, pohráli. Tam vidím spoustu možností. Jestliže změníš postoj, lízneš si jednu kartu. Mhm. Jestliže lízeš tuhletu kartu, není hratelná tedy, tak získáš dvě ty kouzla do ruky. A Miracle, jo, Miracle je toto. Retain, gain 1 energie, jasně. Jestliže tvoje HPčko je menší... It was last... Než v minulém kole, než bylo v minulém kole, tak získáš vrat. To znamená, to je postoj, v kterém dáváte dvojitý útok. Ježiš, teď se v tom vyznám. Třikrát poškození. Tři poškození třikrát. Při změně postoje se vrátí do exalt. No to ještě musím proto. Já nevím. A vezmu třeba tohle, tak pro srandu králíkům. Jo, to je druh postoje, ten vrat, no. Tady je postoj. A já my tady teda můžeme dělat si první postojíček.
Vypadá tak, já jsem si trošku to změní ten postel, nevadí. Akorát jsem měl zabít na ty nepřátel, co jsem neudělal, ale uděláme toto. Tady máme ty jedničky vlastně, takže to teď nebudu řešit. Jo. Získáte 8 blok a jestliže vaše předchozí karta, kterou jste zahráli, byla skill, tak lízete jednu kartu. To ještě musím dneska angličtím, ne? No, to je ono. Retain, gain 5 blok, Violetus card, retain, tohle jsme už viděli. Aha, jestliže podržíme v ruce tuhle kartu, tak získá víc bloků o 2. Asi zkusím tohle, to bude masakr. Na to zvyknout. Cože dělá tohle? Jo, Miracle do mé ruky. Alright. Teď to neřeším. No, tak tohleto si říká o to, že budeme hledat nové a nové možnosti v této hře. Že tady ty synergy budou fungovat neskutečně. Takže my tady máme třeba toto. Jestliže změníme postoj, lízneme si kartu. Tady si může vzít kartu, která víceméně změní ten postoj, že? A nebo to nebude tak fungovat? Ale to zkusím. Jo, bude to těžká postava na to vytvořit nějaký fungující balíček. Ty jsi mi teda udělal radost, upřímně. A se toho nebudu bát, při nejhorším umřeme. Teď teda jsme trošku zapálení, ale počkej, neumřeme, protože... Jo, počkej, on má dvojitý útok. Aha! Tak počkej, to jsem nějak špatně teda přečetl. Jo, ty dáš, já jsem tam přeskočil tohleto slovíčko a obdržíš dvojitý atak. Och, to je pěkný, no. Jsme nečekali, ne? Nebo čekali jsme to? Já jsem to nečekal trošičku. Jo, do základního postoje mě hodně. Mě právě by zajímalo, když jsem si kartu, bude stát 0. Jo. Když řídíš postoj, lízneš si kartu. Je to vám použít takhle? Jo, jasně. A teď zkusím tohle, jo? A mělo by mi to líznout kartu. Ne. Takže až když opravdu udělám nějaký postoj, ne? Že mi to z toho postoje jde do základu, ale musím dělat postoj. Dobrá. No, to bude zajímavý tohle. Už zahrát skill, zahrát toto, líznu kartu, jasně. No, tohle nebude lehká hra na ní. Tedy změním postoj, tak si líznu kartu. Dostal jsem slima, děkuju. Ale vzhledem tomu, že to je to, aha, teď dostanu do držky strašně. No dobrý, no. Tak to bude asi rychlá smrt. No, zajímavý. On to počítá i kartu předchozí. Aha, to znamená i z té minulé hry. Tak, snížil jsem útok na 7, což jsem asi ani nemusel, ale dobrý. A tohle bude hodně nebezpečná karta, ale. Nebo nebezpečný postoj, vrat. Ten Kolm, ten si hraju určitě rád. Tohle to je hodně rozporuplná karta. Tu zahrajete, získáte
dvě energie a končí vaše kolo. To je hodně špatný. Když máte Calm, aplikuje Weak. Když máte Vrat, aplikuje Vulnerable. Takže víc tam asi nebude těch postojů, jenom dva. Asi vezmu tohle. Tohle to je na mě moc náročný zatím. Musíme nějaký upgrade. Jo, 15 poškození. Za nula. To je dobré. Vlastně za nula si lízete kartu, která může stát třeba 3 a je za nula. Si dám. A elitáka se rozhodně necítím. Tak máme tady Ink Battle, to je taky neznámá relika. Jestliže zahraješ 10 karet, lízeš si kartu. Wow. Umřu? Asi jo. Ne, jo jasně. Jestliže odejdu z tohoto stance, dostanu... Aha! Když zruším tuto stance, získám dvě energie. Tak to je jiný kafe. Jo, tohle to zabíjí. Takže teď teoreticky, když udělám toto, tak získám další dva. Zahraju si třeba ještě tohle. Tak to bude zajímavý. Jo, vlastně jo, Shibi Sako. Tak, výborně. Tady dokonce synergie dvou karet hned na ploše. Tohle nevím, jestli chci dělat. Nevím, jestli se chci nechat zabít. Rozhodně to není bez zajímavosti. Těším se na to. Jo, to je ta power karta, jasně. Teď si říkám, že to je přesně ta power karta, kterou by se tam chtěli vidět. To bude tvoje oblíbená postava, to je mi jasný úplně. Zahrajem si skilleček. Zahrajem si toto. Exit jeho 100 mi nic nedělá. A tohle za 6. A proč tam nebyl to vulnerable? Zahrál jsem skill. Dobrý. Potřeba to dát teda pozor, to bude něco pro mě. Výborně, blok zdarma, další blok v podstatě zdarma. A dva útoky, jeden za 4. A druhý, tak. Teoreticky, takto. Takto. Takto, jo? Jo, ono to půjde. Je otázka, jestli ten postoj a to další se určitě nepřesouvá. Vy vlastně dáte vrat za 8 nebo za kolik je, pak dáte tuhle kartu, která tím pádem by mít dvojnásobnou hodnotu. A dostane vás z toho zpátky, takže ten nepřítel na vás nezautočí tou silou, kterou by teda rád asi očekával.
Tohle to je pěkný. Reach Heaven. 8 poškození. A vložím vám do balíčku, do Draft Pile vám vloží kartu, která dá 20 poškození za 0. A to si dáme. Abych se neto nepočural vlahem, co? Uvidíme, uvidíme, no. Já nevím, jestli to vůbec můžu vysílat takhle, ale snad jo, ta beta je dostupná veřejně. Mě ještě neustřihli. To dělá tohle, jo, to jsme si říkali. Calm, 3 karty. Líze 3 karty. To je zajímavý. Reach Heaven. Výborně. Ne, to nemá smysl. To trošku dostávám, jo, tato karta zůstane teda v ruce po každý, takže ne, že... Jo, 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 jenom ta jedna karta, já jsem rozuměl, že celou ruku vám nechám v ruce. Whenever switch, jo, to mě úplně nezajímá. A my nemáme žádné, si dáme toto, toto, lízem si kartu, to je defend. To není úplně ideální. Že zahraju před tímhle skill. Tak bude vulnerable. 22. To zajímavý. Teďka teda co? Tohle se nám vlastně Lízo zhrnula předtím, což bylo naprosto boží. Já bych se nebál říct skvělý. Děkuju, děkuju. Tak, když se ten postoj změníme, tak dostaneme 2 body. To znamená, že když udělám tohle, tak budu mít 3. Tohle jsem dělal předtím. Vyjde mi to skill, toto a toto. A je to. Tak, co tady můžeme dělat? Toto, toto, vrat. Wow, naprosto jednoduché kombo. A co to dělá? Jo, jasně, tato karta prostě zůstane v ruce a dokud ji nezahraju, tak prostě se ten blok bude zvyšovat. Zkusím jí, jestli to tam zůstane i potom. U nás diváčku stále, a kolik je hodně. To mi lízni. Thank you.
byl pěkný začátek, v první kole šel head do kole. Takže už to má, má to blok 9. Je, jsem dělal chybu. Já jsem to splet s jinou kartou. Ale to, to, tady tu jsem chtěl zahrát. Exitio Stance a pak jsem měl zahrát ten zbytek. Je to pěkně ten boss, upřímně. Teď se můžeme dostat velice snadno. No, teď to hrát nechci, ale... Takže bych zahrál toto. A předpokládám, že ta karta se vrátila do svojí... Ne! Zůstává tam těch 15 bodů. Tak to zní pěkně. Jsem to chtěl. Jako to, že dáváme i tomuhle tomu nepříteli, který má tyhle ty osty, ale nerad hraju. Sharp Hide se to teďka jmenuje, dobře. Tak je teda skvělý, že jsme schopni ho... ...ho tady krájet. To je nepříjemný. Budu muset udělat takhle. To není zase tak hrozný, to je 5 bodů. Je špatný tohle. Další útok, jestli ho nezvládnu trošku pokořit. Teď to prostě asi nepřišlo už. No. Tak aspoň to tady krásně ukončíme. Já tady, tady tou malou sebevraždou. Nebo ještě ne, ještě ne! Pozor! Tam vlastně skončily ty bodíčky. 27, aha, důvod. Ach jo, já ho zabil. Judgment, jestliže máme přítel 30 nebo méně života, děkuju, tak jeho HP bude 0. Tady nechávání karet v ruce by mnoho, mohlo mít můj svůj význam, přímě. Jako jo, bude to zajímavý, bude to zajímavý. Da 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 da
Mám dost peněz, tak si zkusím Mira. Tak tady to by se mohli relativně zvládnout. Dva. Tři. Čtyři. Retaj. Dal. Dostanu za 10, ale trošku jsem mu nadal. Ohňostroj. Vy tady zapalíte barák ještě. Může půjde taky ulice snadno. Dáme toto. Já jsem si tohoto zahodil. Počkat, mi to zůstalo v ruce vlastně. Teď si tě vychutráme. Nebo ne? Wow! Judgment, hned jsme ji použili. Další tvůj útok udělí o 8 poškození více. Takže teoreticky, kdyby se měli toto 3x3, to by to bylo 11x3. Tady je to blok a útok, ale skraj. Dva bloky za každou kartu v ruce, což pro nás by mohlo být velice dobré. Tak pojďme si to vzít, protože nám zůstávají karty. No děkuju, nazdar. Já jsem dal fight! No tak tady byl asi poslední souboj. Tohle se nepovedlo. Já jsem dal fight. To musím využít. Ty mě zrychtujou strašně. Tady ten, až se rozdovádí, tak... O, výborně. I tady mám nějak hodně možností, mě nebaví. Lízeme si kartu teďka v příštím okamžiku. Výborně. Výborně. Ne. Je, já nemám žádný discard. Tohle mě zničí. Tohle mě zničí. Musím ho rychle zabít, ale nevím jak ještě.
Ten judgment je docela až jako OP hodně, bych řekl. Bych tam jako úplně nemusel vidět. Udělí 8 poškození, jestliže nepřátel útočí, nepřítel, tak změníme se na Calm. To mohlo být zajímavý. Máš odemčeného, první odemčení ještě dva. Jo takhle, ty karty, jo. Jo, budou to balancovat určitě, oni to psali, že je to zatím beta. Tak je to beta, bude to balancovat pochopitelně. Jo. Jako tady pro mě nemá asi smysl ten power si uložit. No určitě bych se zbavil tohodle. No asi bude dobrý to tam mít prostě. Judgment ten je boží, no. Když tady se může rozhodnout, že judgment prostě nebude stačit. Tady prostě... Wow. To by tady ještě zůstal v ruce, takže se mi otočí. Já chci jenom tady ty tři karty. A já víc nepotřebuju. Ještě k tomu dva, tři útoky, no. Ježíš, já nemám... No dobře, no, tak jo. Já myslel, že mám tu kartu, která mi to cvične. Tady stačí malá chybička a bude po srandě. Dáme toto. Ah! Jeden bodí. No! Potřeba se s tím ještě naučit pracovat, veď? Myšáčku. Mě vlastně zůstanou všechny karty ruce, takže já tohle ani nepotřebuji už. Já bych taky potřeboval hájit. Ale to jsem si nemohl nechat ujít pochopitelně.
attack, jo. Exit your stance. Měla pochopitelně jako první. A kolec to vyšlo. A zahrali jsme kolik karet? 5? Samé útoky, ale pojďme udělat toto. Jakékoliv barvy, takže ona bude pracovat i s barvami ostatních hráčů. Potion. Já jsem to byl, jo, jsem spotřeboval potiony. Už jsem selek. Co si můžeme teda vylepšit? Já už se v tom vůbec nevyznám. 12 damage, to mě nic neříká. 40 beru. Judgment 40, wow. Skutečný. Já jsem jí zabil v prvním kole. To se mi nikdy nepovedlo. Krásně. Je to jak namazaný stroj. Až doteď teda. Jeden až tři. Jeden ze tří útoků takhle. To asi nefunguje, počkej, já to vyzkoušel, já umřu, že jo, kvůli tomu, to zase jako nechci. Takhle, kdybych zahrál tohle, budu mít call. Když zahraju zase call, dostanu ten bonus nebo ne? Jo? Když odejdete ze stance, získá, nebo takhle, kdybych tam dal vrat. Jenže vrat je pro mě smrt. Tak to radši nebudu zkoušet. Tam si radši blok. Už je příští kolo. I to vyzkouším. Dostal jsem to. Už je boží. Dámu jeden. Za dva body to ten masňácký útok a dám call. Jo, to mi nic, blbost, já jsem dal call.
No, ono to vyšlo. Se štěstím. Dal jsem místo... Jo, dal jsem to dobře, dal jsem call. Jo, jasně, dobrý. Udělí 6 poškození. Můžete si zvolit mezi upgradem nebo truth. Ale v tomhle případě truth. To je pravda, ne? Jo, pravda. Věrnost. Zajímavé. No to je pěkný, 10 poškození každému nepříteli souboji. No to musíme vyzkoušet. To se nedá nic dělat. Že bolí palica. Ale když si řekla ty obrázky, tak už tady žádný nejsou, že jo, pochopitelně. To nechám. Tak jak se vám to líbí ta postava, jestli to nespíte teda už dávno. Judice se to líbí, je teda taky, ale bude to potřeba teda začít. Ale už tam vidím ty, nitky, jak se tam proplítají. Ale teď musím někoho zabít, nebo oni zabijou mě. Tady je problém v tom. Teď mám opravdu špatný karty v ruce. A hlavně budu mít strašně moc karet tady. Tady by se hodila ta karta za nula, jak jsme viděli u defekta. Kdyby se si vyžrali celý tady, všechny tady ty karty, než byste je odehráli vůbec, než vám přišli do ruky. Já nevím, jestli dostanu teďka, tak to zkusíme. Ne, nedostanu, prostě jsem to jenom otočil. Celá bída. Vlastně jsme se uchránili. 5 vodíků, dobrý. Zase teda nic, co bych jako úplně chtěl do ruky. Judgment nám ale otočí, že jo? Ani neměl útočit, no. To život ubývá zajímavě, no.
Neuvěřitelný. To, já myslím taková, že už to máš, že jsi prokousaný. Tak to jo, já proto jsi psal to, že ještě první odemčený ještě dva. Já myslím, že nemusíš mít odemčený dva, všechny. Děláš první o to, že jsou ti dva, takže máš tři. Já jsem hrál jenom jednu hru, takže podle mě stačí vyhrát jenom tu hru s jednou postavou. Ne. Ne. Oh, 14x3, jste se zbláznili, ne? Si asi projel sám teď. Neměl jsem hrát ten stance. Kdybych ho asi udělal tady na ten judgment. Když pozor. Tak. Tak. A potřebuju 16. A ho neudělám. Škoda, no. Tak aspoň jsme to tak krásně ukončili, před druhým bosem, těsně před druhým bosem, 31. patro. Otevřu se nové karty, pochopitelně. Ne, neotevřu, no tak dobře, tak příště. Tak já vám děkuji, přátelé, já jsem rád, že jsme to dneska sfoukli. Aha. První ti otevřel Silent Island. Já mám pocit, že jsem to měl otevřené brzo nějak. Nebo jsem to možná hrál, ani o tom nevím. Jo, přátelé, jdu spát, já za... 7 hodin stávám. Že se musím vykoupat a tak dále. Takže opravdu jsem rád, byla tady velká účast za tu hru. Bohužel při té postavě docela zmizela ta účast, ale chápu, že taky jdete do práce. No, jako jsem docela příjemně překvapený. Těším se na to, až to teda vytáhnou úplně všechno, až to třeba ještě trošičku vylepší. Uhratelnost třeba. Jméno. Takže jo, přátelé, dobrou noc. Bylo to pěkné, dneska to bylo pěkné. Dneska se mi líbil ten Might and Magic, líbilo se mi tohleto Slayer Spire. Takhle bych si přesně představoval každý ten stream. Kdyby to takhle bylo, bylo by to super, no. Takže jo, dobrou noc, sejte se hezky a snad zítra. Uvidíme, snad zítra. Jinak mám potom volno, takže bychom se uviděli snad každý den. Ale to nebudu radši slibovat. Takže čau, dobrou.